přišel jsem do Kozmic, protože jsem se doslech, že mladý námořník Jarda Kozák se dožívá jubilea. Až teď jsem si na něho vzpomněl, jak mě vždycky obcházel, jak nechtěl nalít. A jak šidil. A jak šidil. Má družino. Podpořte mě. Já to je to pravda. Dáme mu. Pojď sem, ty červe. Jdeš za to vyká. Nekvalitní kořálku nalívat. Thank you.
Vezmi ruce. Udělej si pohodlí. Udělej si pohodlí. Vezmi ruce. Udělej si to. Mučeničko, to je naše počet. Ty už nekouříš dávno. Nekouří. Dám mi dva. Dva. Slyšeli jsme. Dám mu dva. Dva litry na Jermestru. Usunejte ho. Usunejte ho. A teď přikročíme. Zkus, jak je dobrá. To je zvedem. Příjemné části bude líba naší panu. Ještě. Polívý prsa. Vycupá. A ústa taky. Polívý na ústa. Nardy. Jo. Dejte trošku rumu, vydezinfikuje to. Tam co za to? A pozor po mně. Co jak vyvé. A to by mohlo stačit. A je to ještě není konec. Máš tam pana vstává. Samé pédí. Takže gratulujeme.